Mlha se záhy z rána zvedla, kopyta klapou, já dosedla v sedl. V prérii, kam jsem vyjel, cvalem k partii šachu, Fischer stalem sedl. Právě sedl, avšak nemohli hrát, málem chtěli se prát, a to, že jim scházel výlíků. Jak mě viděli stát, hned mi koně začali brát, já jim šimla svého půjčil rád. Oh, v prérii, kam jsem byl, cvalem k partii šachu, Fischer stalem sedl, právě sedl. Já teď zapálen pro šach odcházím na zádech sedlo. Sportu nazdar, sportu nazdar. Programu tady na pódiu, tak ta hudební část vypukne v 17 hodin a 30 minut. Za malou chvíli nám na pohádkové pódiu, když vás se dokážu dohlédnout, už se tam zrocujete, tak tam nám za malou chvíli odstartuje pohádka o jakoslušných úzlátka. Je to pohádka divadla Koloběžka, takže 15 hodin, prosím pěkně, na pohádkovém pódiu. Pokud už jste děti, které jsou, řekněme, odrostlé pohádka, tak vás nasměřuje takhle kulturního centra 10.10.10, tam vás svůj stánek Sport Park Liberec. Skupiny Miraj a 21.30 koncert Michala Hrůzy. To jsou koncerty, které budou probíhat tady na hlavním pódiu. Teď už ale nasměřujte svou pozornost na pohádkové pódium, protože tam za malou chvíli bude pohádka divadla Koloběžka o neposlušných kůzlátkách. Dámy a pánové, dobře se bavte. Jste zaparkovali za silnicí z tohoto pohledu, tak se tam radši zkoušte mrknout možná. Pokryjte pěkně světničku a já zatím skočím pro krmení. Je, yeah,
Kromička zelená, to je moje potěšení. Kromička zelená, to je moje peřina. Mami, mami, asi nejdeš na sladký jedeníček? Ale si to bych musela až přes les po důčku. Hele, dělej to úplně. Do rukama, ne hlavu. A točí mě. Dírám se celej mokrej, chtěl jsem já bílej letní z vody přinás mě a rán. Přes kabel neskáču vodu, co se dá, jako mokrej míček pro tebe a rád. Skáču hop, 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 lítám hop, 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 proč já blázon jsem ho nekoupil letel. Dál ti hop, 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 za pusu hop, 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 menší radost bych ti asi udělal. Kdyby se ten chlap na sebe podíval, čeho schopen je, když má někoho rád. Halko jako tebe, co bych za to dal, klidně modrý z nebe, i kdybych z něj spad. Skáču hop, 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 lítám hop, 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 proč já blázon jsem ho nekoupil letel. Dál ti hop, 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 za pusu hop, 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 menší radost bych ti asi udělal. Podařená akce organizátorů bratislavických slavností pro obyvatele města. V rámci vlastislavických slavností je možno uskutečnit prohlídku kostela. Tak se tam vypravíme.
starostí. Mé jméno je Petr Vejzer, jsem zaměstnancem místního úřadu a dnes prohlédneme do historie nejstarší bratislavické dominanty. První písemná zmínka o Bratislavicích pochází ze 13. října roku 1360. Pojednává o výměně faráře za tehdejší faře. Z toho vyplývá, že již ve 14. století se do Bratislavicích nacházel kostel s farou. Ten se však nacházel v oblasti dnešní ulice Dlouhomostecká. Druhý kostel byl postaven v 16. století na místě dnešního kostela. Jeho existence je doložena nálezem původního zdiva. To je zpovědnice dneška. To je dřívější zpovědnice.